Ten Miku z karty. Zdravej. Hrosa je kačkem teď. Já vím, ale jsem to zdravej. A jo, jako to funguje asi, když to udržíš. Tak na to ruce, tak to si nemůže vědět. Na středu jeden. Napravo dva. Jeden minimálně přes B. Tři napravo, tři napravo. Nejvíc Ameli napravo, tlačí nejvíc napravo. Ne, dva nalevo, dva nalevo. Procházejí přes B, dva. Jdem to. Ačko už bude tam. Dva přes B. Někoho podběhl, kdo je tam vytlačený? Deko, oni tě podběhli, nepodběhli? Budou Bčko, budou Bčko dlouho, Bčko dlouho. Budou na straně. Dobře, zůstanu napravo. Proběhli Bčko. Jdou nám dozad. Co? Zleva dozad. Jo. Když tam poluk, spíš a počkám tady. Leve záda, leve záda. Ale nechoďte tam všichni. Vole, jich tam moc. Leve záda. Hele, běž na ten horizont, nahoru. Běž na, a jim pomůžeš klukům. Dva jsou levý dveře. Pomalu se sunou, vole. Mají tady vlevo maj... Jak? Trunky uvěř, to budem komučit. Tady jo. Ubečka říkám. Ubečka, ubečka. Co? Jo? Jdou, už jdou lebečka, už jdou lebečka, tím ti podobně. Schody B. Vole, trunky leží, leží dlouhou uličku od Bčka napravo. Kde je, kde je Amelina, říkaj do piče, kde je? Vlevo, dole. Close Ačko, close Ačko. Sacred dole. Ty vole, tam je vlevo, levej roh. Přitam to. Přitam to, oživuju se. Ty vole, Miko mi trefí do hlavy, piče vole. Živí, byli dva živí jenom. Miko je na tom rohu, levým rohu, podesty. Zničili maják, už zabíhaj, už zabíhaj. Ještě nová jde. Miko u sochy, levý no. Přední roh. Pravý přední roh. Bouchl mě maják. Sikr. Nemají maják, ale bouchl. Sikr zapíná, jo? Sikr zapíná. Vypínám. Vole, mám to. Ameli, pravý roh. Kačka. Miko, Miko pravé záda, kde... Ty vole, ne, ne, poč... Ten kluk neumírá. Miko průjde pravé zadní dveře. Pravý roh. Jsi poslední, nemáme maják. Zapíná. Máme, máme. Nešlo, přišlo mi moček směru. A ono nebo. Nosuše, Emily, jo. Mel je dole. Mají maják vpravo, vpravo zadek. A Sacre je hned toho z druhé strany, je tam jenom Sacre. Ne vole, já jsem ho nezabíjel, jen toho. Rychle B. Neoživuj. Ach jo, ty vole.
Vy jedno, pojďte to Bčku, kluci. Ježí se spavnu. Já mám dát meják, vole, tady ten dát. Ježí levy, levy. Bůh na střevu, nebo? Tronky na levý, jo? Půjdu tam. Děko, ne? Vůf, ve střelu v zádech. Tak zádech. Jo, už nás zabíhá záda. A na podestě a záda nás zabíhá. Levé záda. Nemáme maják. Levé záda, kluci, kde vám? Zatlačte, protože... Jestli jste nevystřelili, tak už jsou na úrovni mé a M-komu. Jsem mrtvej, leva. Ty vole, ne, Wolf čeká na podeště, nemáme mé jak žádný, dopí... Mám tě zvednout, nebo ne? Ne. Dobře. Já se na tebe narodím, už tak tam jdeš. Jo. Co? Našich zádech, náš spawn jakoby. Jo, dva tam běží. Tam je. Na kopečku už jel pod kopečkem. A už jdou uvenitř. Zapíná. Teď dopínu. Je to baják. Ach, my to poběhli zezadu. Šmeli, ten maják je na už, hovno. Už. Ale jdi do piče, vole, maják na hovno, vole. Tak měl být vresku, ne, aby nás tam čekali, vole. Levé záda, běží. Máme. Jsou našich zádech furt. Tak si klidně utečínka, jestli nestřílíš s tím. Neli. Myslím, no. Jo. Kolik zde se lékárnu. Zase podesta, jsou nahoře. Nahoře jsou. Je tam jenom Amily. Ano, je tam Amily. Ale naspawnou se na ní. No, už to jede, už čekají. Jeden dole. Budu zase nahoře u ze strany od sochy. Sočko. Jo. Ještě je tady jeden. Ještě je tady jeden. Ty vole, ne, mi kopí. Je v té kadibuce a jede. Spoudu se na ní spavnovat, ty tam ještě tam ležíš někde. Jo, zadní dveře utekl. Jdou z podesty. Běžte někdo ke M-komu, kde je blízko. Pravé záda. Jdou otáčka. Otáčku nám po majáku. Jděte ke M-komu. Běžte ke M-komu. Už nemáme maják. Budou odzad naši. Od našeho spawnu. Pravé záda Wolf a ještě jeden od podestu. Zvedaj se moc. Máme už ten maják aspoň? Ne, už ho zničil. Už ho smoukujou. Zleva, jo? Levá cesta. Levá cesta, vlastně. Bacha, je ten grán! Pohodě, dobrý. Teď jsem dal 3 M-komu, ty vole. Moc pěkný, ty vole.